Kule vyprázdně. Melounová party tady. Teď jste hrozný. Nebo... Ano, jo? Ještě ne. Tak 3, 2, 1 můžu? Ano. Okay. Tak. Pojď, pojď! Pojď, Tomáš, pojď! Jo, jo! Už se blíží! Už se blíží! Jo! Brouku. Měli bychom blaženi blahopřát bystrému bojovi. A teď musím já? Ano, teď ti. Bojovnému buřiči. Tak. Bujnému bivojovi. Budoucnost bude blahobytná. Bezbázně bojovati budeš. Broditi bezpečně bystřinami. Brát bohatství blbým boháčům. Burešovi. Bafuňářům, bývalým bezpečákům. A teď kluci. Já se to nepamatuji. Briskně běž, Borče! Ještě jednou. Bravo! Beautiful Lenze! Tak jste uvěřit. Kloně na tebe. Ahoj. Jo, jsem se opět. No. Ahoj. Ahoj. No taky ne. To jsme ti tady vytvořili teda, ale těsnou. Na zdraví. To jsou sám rád. Ahoj. Tady, jo. Ahoj. Na zdraví. Ahoj. Děkuji. Běž do háje, ty blbej vodák. Blbej burdokům, když jsi. Ahoj. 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 Ty už máš všechny infekce. Tak děkuji moc. Tak to milý. Pozdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. A co už se ti závidí? Tam se musí padnit. Takhle by se tady žije. A ty vidíte. Ježiš, to je teda krása. Teda teda. Máte tady nějakou svíčku? Aspoň tu malou. Ale do tohohle papíru paní Kazdová. Je ale tvoje teda. No textový kalhotky pro pády, ale... Brňo, počkej, ty jsem to řekl. Se, Brňo, Brňo, ty se taky žijde. Ne, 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 ne